Prohlídku milionového Aucklandu začínáme na vyhlídkové věži Sky Tower, kde se díváme na město z výšky 328 metrů. Mount Edenu, kde je kráter původní sopky. Dole se díváme do downtown a některé původní sopečné ostrůvky. Tak tady je vidět ten kráter Mount Eden. Navštěvujeme Aucklandské muzeum s bohatými etnografickými a přírodovědnými sbírkami. Průvodce nám vysvětluje pacifickou migrační vlnu přes Novou Guineu na Tahiti s rozbočením na Havajské ostrovy, Velikonoční ostrov Rapa Nui a Nový Zéland. K nejvýznamnějším exponátům patří shromaždiště Maorů z roku 1878, vyřezávaná dřevěná brána a 25 metrů dlouhá válečná kánoje Waitangi. A důležité v každé rytině jsou oči a jazyk. Fazoury původního ptáka Moa, který byl na Novém Zélandu, je to obr. Různé druhy ptáků kiwi. Entomologické sbírky a další. To je pohled z přístavu. Pěkný chlapíci. Pěkně se usmívají. Jsou domečky tady zajímavý, starý a v nich krásný kšefty. Zajímavá je návštěva akvária díky expozici Setkání s Antarktidou. Polární expedice byly právě organizovány z Nového Zélandu. Provizorní loďce vlastně dosáhli Elefantího ostrova, kde narazili vlastně na velrybářskou základnu. Morning everybody, kia ora. Cestou do města termálních syrovodíkových plynů Rotorua jsme si prohlédli jeskyně Waitomo Caves s miliony světelkujících červů komárovitého hmyzu, žijícího jen na Novém Zélandu. Bohužel se tam nesmělo kvůli naprostému tichu fotografovat.
kousek od Rotorui je termální oblast Vakarevareva Thermal Village, kde je 7 aktivních gejzírů. Nejznámější Pohutu chrlí několikrát denně do 30 metrů. Waimangu Volcanic Valley. Vůbec všechny tyhle ty jezera, které se tu nachází, není to jenom modré jezero, není to jenom zelené jezero, které bude následovat, je tu dalších 7 větších jezer. To je jezero Taravera pod sopkou Taravera. Navštívíme Vajotepu Thermal Wonderland s řízeným gejzírem Lady Knoxové. Stačí nasypat trochu písku a gejzír začne šumět a perlit jako šampaňské. Kolem Národního parku Tongariro jsme přijeli k největšímu novozélandskému jezeru Taupo, které napájí řeku Waikato River. Tato oblast je synonymem rybaření a golfu. Tongariro Národní park se sopkou Ruapehi. Jezero Taupo, kde bývá pemza vyplavována na břeh. Jdeme hledat pemzu. Jezero je velice mělké ze začátku a pak... Jezero Taupo. Takže jsem v rybím restaurantu. Dám si tady nějakou z těch ryb. New Zealand Commercial Fish Species. Jejtady mraky.
Ingarangi rungati amanai.